Achievementy, přátelé. Vypadá to, že do hry přibyly achievementy, už mi tady nabíhá devátý, ne. Vítejte, přátelé, u dalšího pokračování, kolik jich ještě bude. Ze série No Place Like Home. Vypadá to, že jsem prošvil nějaké update, já jsem se díval a viděl jsem tam nějaké opravné patche. Což v pohodě, že jo, to je krása. Ale nečekal jsem, že přibylo achievementů, to bylo co, tak 15 achievementů, no to je krása, já mám rád achievementy, nejsem achievement hunter, ale mám je rád. Mám je rád, pak se budu muset podívat, za co jsou. Každopádně, jsme zpět, pokračujeme přesně v místě, kde jsme přestali, což znamená, že nemáme meďánek, ale už by se to mělo vlastně řešit, že jo? A zároveň máme ty piggy house, nemáme žádné prasátka, nemáme žádné prasátka. Což je rozhodně smutné, ukáž, počkej. Nekecej, oni to tam dodali, aby to člověk nemusel vždycky vzpomínat po tom, co to začne natáčet po delší době. Ale tak to je hezké. to je od nich velice, ale velice hezké. A rovnou můžeme dát fill, aha. Ano, souhlasím, je to pěkný, udělali to moc hezky teď. Líbí se mi to. Tož, my jsme to koukám ukončili v takový zvláštní, nebo spíš v takové zvláštní časové období, je 17.17, to je takové jako, že nic moc nestíháme, my jsme hodně řešili, ten včelín, že jo, abychom mohli mít prasátka s trochu štěstí už tuhle sérii, ale vůbec nevím, jestli tam nebude ještě potřebné nějaký krok další, ale řekl bych, že ne, že jo, řekl bych, že tohle je už opravdu všechno. Otázka je, jestli si teda nedodělat další, protože to vypadá, že prostě každý den se nám tam bude produkovat med, takže bychom si jich fakt jako klidně mohli udělat opravdu šerené množství, protože prostě proč ne? Proč prostě ne? A Rotate nám tady píšou, hej, dobře oni, spousta změn, spousta vylepšení a řekl bych, že rozhodně k lepšímu. Protože občas zjistit, jak se něco dělá, obzvlášť když to zase pár dní nehrajete, je prostě pain, zatracený pain. No teď už to tak hrozné nebude. Tak, naše ulička slávy je vytvořena, doufám, že máš radost, že tady nebudeš sám. A co jsme chtěli dělat, přátelé, já bych se po té době zase měl podívat do úkolníčku, že jo? I zde vidíme jisté změny, pokud se nepletu, tohle takhle nebylo zobrazené, že jo? A tady jsou v podstatě ty naše hlavní questy momentálně, že help, jo, třem foxkám, což na to nemáme ty jahody. Máme si spřátelit 5 prasat. A ničit stromky, takže já bych řekl, že můžeme jít pokračovat v ničení stromečků, protože zatím máme čas, že jo. Je 18.30, máme fůru času, teoreticky. Pořád bychom se měli zavčasu vrátit, ať se všechno dobře resetne. Jsem zapomněl, jak krásně to máme vyčištěné, jsem cestoval v té předchozí zóně. Tady někdo ničí. Jo, to se ještě kotuluje, jasné, pojď kopni do toho. Jak jsme to dělali. zapomněl jsem, jak to tam máme fakt krásně vyčištěné, že to jsem jenom procházel úplně luxusní zónou. Jak se mám dostat za ten plotek, kruci? Tak, ať se to tam všechno ničí samot, jo. Dobrý, já teda asi tomu pomůžu a půjdeme odklízet. To znamená večer, než se půjdu zase položit, tak se vám ozvu. Zatím jsme toho moc nestihli, ale už je půlnoc, tak se pojďme přemístit domů a vyspat. To tady furt trsaj nebo co. A zničili jsme dva roboty, vyčistili jeden stromeček, našli nějaké ty zavazadla, taková ta klasika. Vlastně možná ti roboti byli tři, jednou jsem totiž slyšel výbuch. A mám pocit, že tady tahle věc možná nějakého robota zabila. Akorát já nevím, jak si jich pak zbavíme, ale rozhodně by to chtělo, protože jinak to tady bude hyzdit? Zohyzdovat jsem chtěl, ale hyzdit. Tvář okolní krajiny, že jo? Což bychom rozhodně nechtěli. Mapa? No a chtělo by to najít teda nějaký další teleport, protože cesta tam trvá přes hodinu herního času, což není ani jako tak strašné, ale ani tak dobré. Počkej, cože? Je po půlnoci a tady už mají žízeň? To je nějaké čudovné, ne? Dobrý, půjdem si lehnout, ať to hodíme do gala, jasný, ať to hodíme do pořádku. Ať se nám to resetne správně. Tak, ano, teď jsou i zvířata a všechno je v pohodě. Krása, hele, vyrostla nám to tady kopa, dokonce tam vidím nějaké jahody, takže hádám, že už se konečně zase budeme maličko posouvat lépe, že se postaráme minimálně o ty lišky, týkev nebo lilek nebo co to je.
rajčata, pojďme to všechno sklidit, jo. Nějaké brambory jsou tu taky, což je rozhodně super, vzhledem k tomu, že už nemám krmení pro naše slépky. Tak, to by bylo, hele, to je takových mezer najednou. Musíme samozřejmě zalít i tu zadní zahradu. To ještě chvíli potrvá. Voda doplněná, vzali jsme asi cca 5 vajíček, protože jsme už neměli předtím to jídlo. A já myslím, že na čase zasadit nějaké nové semínka, ne? Zase to tady dá do pohybu, protože máme rozhodně velké mezery. Spoustu jahod tu máme. To můžeme rozhodně využít. A viděl bych to taky ale na to, že si tam zasadíme brambory trošku ve větším. Máme, koukám, nějaká nová semínka, kterých jsem si nevšiml. Ty jsem zasadil teda jenom dvoje. Uvidíme, co z toho bude. Hlavně, jestli to bude stačit, ty dvoje místa. Uvidíme. Bez tak najdeme ještě někdy po cestě další zeminu, ne? Jsem teď měl jenom jednu, ale jakmile začneme zase vyklízet, tak ji bude povíce. Pojďme uklidit ještě baterie, které máme nastakované. A to by mohlo být prozatím všechno, čeho jsem se chtěl zbavit, že? Podíváme se rozhodně na jahudky, ale ne, počkej, ještě medňánek, co s tím medňánkem? Oh, let's go! OK, takže fakt máme med. Máme, řekl bych, poměrně dost medu. A nic s tím nemusíme dělat a ono to vypadá, že pojede znovu, což je rozhodně super. We did it, the toxic waste is no more. Počkej, já s tebou o tom ještě nemluvil? Great job, Elona. Dobrý, tak evidentně to je stejně v pohodě. Tedy se půjdeme podívat nejen na lištičky, ale i prasátka. Teď už trochu štěstí, co? Pojď. Befriend! Let's go, ano. Open inventory, to jsem asi úplně nemusel. Ček, cože? On zmizel. Se propadl. To bylo, jak kdyby se propadl mě do inventáře, ale hádám, že se propadl do země. A tak nějak z ní zase vypadne tam, kde máme domečky. Dobrý, v tom případě máme ještě pár medňánků, které takto můžeme obětovat. Nevím, jestli bych si nějaký neměl nechat pro recipe a podobně. Na druhou stranu, pokud to bude denně, tak máme zítra dalších 6 nebo vlastně 7 medňánků, že jo. Několik prasátek už máme a co tedy liška, lištičko? Ano, máme, hele, jahůdku, pojď. Počkej, ona přímo naše? Ne, asi ne, tam bylo open anime inventory, ale hádám, že ona se prostě přemístí k sobě. Tahle evidentně nemizí a fakt běží, ano, běží krásně. Ukáž? Ano, máme tu jedna z nekonečna, halo, počkej, kolikže těch lišek tady po cestě bude, kolikže budeme potřebovat jahod, nekonečno, můžem petnout tu lišku, no okej, okay. A počkej, fakt i ček? My si fakt můžeme oblíci lišky a přejmenovat lišky. Já myslel teda, že víš to co, jakože ty budou prostě víc takové pořád divoké. Ale dobrý, my máme pomoc, myslím, třem, že jo. Takže musíme najít ještě nějaké dvě. A musíme ještě najít nějaké prasátka. Po cestě samozřejmě vyzobat nějaké kousky, co jsme zapomněli vysát, co jsme přehlédli. Ježiš, ty achievementy, přátelé, nabíhají, jak kdybych prostě ještě nestopl hru, nebo co? Další tři, nevím, kolik jich přidali, ale dohromady vlastně myslím o to, co jsme to zapli. Další tři. Každopádně ano, máme 5 prasátek. Quest splněn. Jedna budova zaplněna, ne, že by mi to stačilo, já tam mám přichystanou i druhou budovu, takže určitě budeme chtít pobrat i ty ostatní. Tady je druhá lištička. A vidím vzadu třetí. Hotovo. Foxy business je taky postran. Počkej, já tě můžu ještě popetovat, než utečeš, ne? Tady máš, no. Počkej, ty jsi ještě neutekla? Tak můžu taky. Ukáž. Tak popetujeme, oni se tam hádám za čas objeví. Jestli už to bylo moc daleko, jestli tam radši nechtěli ani běžet, aby se někde nesekli nebo něco. Počkej, já tady mám pet food, já tady mám docela dost pet foodu. Tak proč jsem jim ho nerozdal? Já 20? Kdy jsem udělal 20x pet food? Vůbec nevím. Absolutně jsem zapomněl, nebo jsem to za něco dostal, halo? Každopádně, co teď je, ne, je, žádný quest nevyvolává, takže zpátky přes ičko. V tom případě už nám zbývá opravdu jenom 15 stromů. Zničit 15 stromů, máme teprve 8, to je ještě docela podstatná část před náma, ale jinak už budeme mít questy pro village jako takovou hotové. Já nevím, jestli nám řekne něco tenhle cápek s tím, že máme prostě teď 5 piggies, takže pojďme si s ním pokecat. Hele. OK, I made some friends among the foxes, takže spřátelil jsem se s liškami, je tady ještě něco dalšího.
Vypadá to, že farmář je na pokraji nervového zhroucení, než by to bylo tak vtipné, jo, ale čekal bych to zrovna jako spíš v tu dobu, kdy se mu všechno zhroutilo, a ne když tady má takhle krásný barák, co jsme mu postavili, zahradu, liškám jsme pomohli, prasátkům jsme pomohli. Dobře, co dál? Co se stalo? Napoleon se ztratil v bitvě, cože? Musíme ho najít? Dobře, kdo je Napoleon? Počkej, takže fakt, já nevím, co to vůbec je, nebo kdo je Napoleon, ale měl bych se podívat po Village a prostě poptat se, nebo zachránit ho. Proč se ho nemůžeme zeptat, co je Napoleon? Haló? Nevím, kdo nebo co je Napoleon, ale jdu do toho. Ani nevím, jestli může být někde jakože v areje, kde už jsme to vyčistili. Jej, za tebou musím, počkej. Jo, jsem to musel zase spláchnout, jo, nebo jsem ji tam nechal. Ještě že tak vyskala, já bych na ní úplně zapomněl. Tady máš. A hele. Go through a to nevy přiložit. Ježišmarja, to ne, já myslel, že to bude tunel k nám. Není, to je další malý dungeon, hele. Dobře, jdeme ho vyčistit, rozhodně, to tady přece nedecháme, přátelé. Dobře, 4 roboti, to jsem nečekal, to už mi malé problémy udělalo, jsem nezvládal uhýbat, tak jsme museli spáchnout. Ale jo, ti si tady teda nedělej, caviky. Tam je taky několik těch plývačů, takže si tam budeme muset rychle provysávat. 3 jsou tady a zase spláchneme, ještě že máme hodně vody. U toho totiž můžu chodit, takže je to takové v pohodě. Dobré, můžeme se vrátit do čištění, ty kráso. Ne, já jsem úplně přejel, co tady děláš? Byl na ranu, já jsem asi nedospláchl. No, teď se můžeme vrátit k čištění. No, kromě robotů už nic víceméně zajímavého, takže pojďme zpátky nahoru. Je to samozřejmě krásně vyčištěné, máme spoustu odpadků, kdybychom potřebovali víc tříděného materiálu. Já popravdě nevím, my toho máme tolik, toho máme tak strašně moc toho tříděného materiálu. Nebo jako spíš ne tříděného materiálu, jo, ale toho na rozstřízení, takže nevím, na co to jako budeme využívat. Dobré, můžeme jít dál, já nevím, jestli jako je nějaká možnost, že by ten Napoleon, ať je to kdo je to, co je to, mohl být tady už v té vyčištěné oblasti. Spíš bych řekl, že bude asi v té lokaci o něco dál, kterou už teda zase nestíháme úplně nějak extra pročistit, protože je 19.40 a já než se tam dostanu, tak bude minimálně 8 večer. Do těch dveří tam se nejde totiž teleportovat, mám pocit. A taky vidím nějaké prasátko ještě. Prasátko jsme si samozřejmě vzali, já teď viděl úplně tady ten bordel, jak z ničeho nic přistál. Odkud jako přistál, odkud se snažil zasypat ten můj stromeček, co jsem tam zasadil. Který darebák, tyjo. Dobré, tak jo, já budu pokračovat kupředu a snad, já nevím, budeme volat, hele, Napoleone, a třeba se někdo ozve. Tož jsem málem umřel, ty kráso, tady je těch házecích potvor trošku více a do toho na mě skočil velký. To jsem nečekal, ale toho jsem nečekal. Ale dobrý, jako žijeme, já myslím, že stejně je 11 hodin, takže se přemístíme, akorát to tu trošku poklidím. Hlavně neriskovat a nenarazit zase na někoho, kdo by mi chtěl hodit nějaký jed pod nohy. A vyčistili jsme jeden strom, tam vlastně jsme měli před nosem ještě další strom. A zde na kopci, za tím plotem, ještě nevím, jak se tam dostat, je vlastně třetí. Takže i tím se určitě velice, velice pohneme. A další achievement, halo? Jenom za cleaning, ale to je dobře, já bych pak chtěl vidět, kolik jsme uklidili, no hrampádí, že jo? To prostě musíme vidět. OK, jsme o kus dál, ne o velký kus dál, ale jsme. Teď půjdeme na mapu, zase se přemístíme. Farmu zalijeme, normální, já vlastně nemám ani vodu, normální zalijeme, než půjdeme ještě spát. Takže taková drobnost, kterou udělám. Farma zalitá, my jsme se krásně ještě stihli vyspat nějakých 6 hodin. Nic moc teda po té náročné práci, ale tak lepší než drátem do oka. A vyrostly nám samozřejmě nějaké další plodiny, teď už nevím, jestli se stane, že bude jako den, kdy nám nic nevyroste, vzhledem k tomu, jak je to máme jako různě poházené. Tady jsem vynechal místečko. A hlavně nám ale vyrostla celá tahle zahrada. Jakože celá.
Spousta salátů, spousta dýně, dobře, ne úplně celá, jo, tady máme pár plodin, ale tak já myslím, že jako toto je. A zatracená spousta rajčat, hele. Trošku jsme to obměnili, zasadili zase rozdílné věci, koukám, že recyklátor můžeme zase zasadit. Zasadit, jasný, zadat, recyklovat, tak. A co dál, jaj, ty vajíčka jsem úplně nechtěl, hele, ty vajíčka jsem úplně nechtěl, teď jich moc neděláme, ale dobrý, koukám, že my jich máme uložených ještě poměrně dost, takže asi můžem. A my bychom se taky vlastně měli podívat na nějaké další věci, že jo. Bo jsem třeba vůbec neudělal tu dvojkovou kuchyň, že? Tak, ukáž. To vypadá jako, ne, to bude jenom jakože, počkej, takže to se nestaví už samotné? I když vypadá to, že může, anebo to můžeme prostě upgradeovat. Tedy vezmeme starou a upgradeneme ji, to vypadá dost dobře a to teda už jako trvá, než se postaví. OK, my víme, že jídlo teď máme, takže bychom měli, let's go, truffelsky, ale oni potřebují dvakrát pet food. Tak to bolí, nicméně máme truffles a to nás zase posune o něco dál. Všechny jsme nakrmili a z našich 25 food se stalo 5 pet food. Já nevím, kolik budeme potřebovat brambor, ale evidentně budu potřebovat nějaké vylepšení, že sbíráme dvě plodiny za raz, bo jinak to nepůjde. Přátelé, máme prasata, máme lišky, jak nás to posune dál, se podíváme v příštím díle. Já vám pro teď mnohokrát děkuji za pozornost, přeji vám krásný zbytek dne, ať už se díváte v jakoukoliv hodinu a zase příště. Ahoj, ahoj.